Očekával jsem vás tu. Čuvěc, já jsem Coolman a vítám vás tady i s Derwinem.cz. Pozdrav, aspoň ne. Čau. Jak vidíte, Dělám selfie. Jak vidíte, je to můj kamoš a já u něj přestávám a je to moje úplně první video, jak se na něj hrozně moc těšil. Co bych ještě mohl dodat? Jo, a jestli se vám to video, všechny videa budou líbit, tak dejte určitě like a někdy přesvědčit a někdy i odběr, cokoliv dejte, ale aby tam aspoň bylo na začátek 10 lajků, 25 lajků, pak 30 lajků a pak 100, 250, 300 takový. No počkej, ještě ti něco řeknu. Musíš říct něco víc, třeba jak budou vycházet videa. Jo, videa budou vycházet asi každý druhý den jedno video, jak si myslíte, ale většinou, když nebudu mít čas, tak to video nebude, protože... A tohle tady to musíš natočit. Co musím natočit zase? Je to vyplý nebo zaplý? Nevím, ale už natáčím... A nevím. Ale to teďka ne... Potřebuji se nasprejovat. Co to je? Nic nevidím. Nemůžu. Potřebuji... Zdechni. Jak vidíte, tak toto je konec videa. Bananík. Tak tohle je konec videa. Bananík. Ty vole, tohle je konec videa.